Dobrý den, celý den. Vítejte u našeho dalšího podcastu Kecy a politika, který připravujeme ve spolupráci s časopisem Reflex. Dnes se chceme s odstupem týdne věnovat kontextu příběhu, kterému jsme se ani jeden nikdy nechtěli věnovat. A to obvinění z násilného sexuálního obtěžování, kterého se měl dopouštět Dominik Feri. Bývalý poslanec a jeden z nejdanějších mladých politiků posledních 20 let. Byl z těchto činů obviněn několika ženami. Napadlo tě někdy, že budeme dělat podcast na toto téma? No to mě napadlo, protože já tě znám, ty jsi starý kulturní progresivista a vy si v těchto tématech přímo libujete, takže to není první ani poslední téma vzhůru do tématu sexuálního obtěžování. Mně to teda nenapadlo, ale celý týden jsem přemýšlel jen, jak tento skoro antický příběh mladého boha mileniálu a talentovaného dítěte TOP 09 dopadne. Jak na takové obvinění bude reagovat on a jak jeho okolí a v neposlední řadě jak jeho političtí protivníci. Poškodí to koalici Spolu, nebo se to negativně obrátí proti všem mladým lidem v politice? Zaslouží si mladý bůh Apolon dostat ostraku a 10 let ve vyhnanství, jak by to řešili v antických Aténách, nebo na něj máme pohlížet spíše skrze biblické odpuštění a klást si otázku Karla Schwarzenberga, jestli jsme sami bez viny? Dominik Feri splňoval všechny předpoklady politika, který by se mohl za 10 nebo 15 let klidně stát českým premiérem. Je politicky velmi talentovaný, vzdělaný, umí komunikovat moderními digitálními prostředky jako nikdo ze současných politiků a zářil na politickém nebi jasně jako nikdo z jeho vrstevníků. Je to teda definitivní konec kariéry Dominika Feriho, nebo se jednou vrátí a stane se českým premiérem? Naproti mně sedí jeden z nejlepších znalců české politiky a politický komentátor Reflexu, fotbalista a Moravák tělem i duší Bohumil Pečinka. Ahoj. No to je krásná definice, udělal jsi mě moc velkou radost. Dobrý den všem posluchačům. A já se jmenuji Petros Michopulos. Tak pojďme si něco říct k tématu, o kterém ani jeden z nás nechtěl nikdy mluvit. Časopis Reflex uvádí podcast Bohumila Pečinky a Petrose Michopulose. Kecy a politika. Tak co Bohouši, jak na tebe aféra Ferigate zapůsobila? Tak, základní statement, abych řekl, já tam cítím několik rovin. Kdybych mohl říct v úvodu, tak bych řekl dvě základní roviny. Minule, když jsme tady se bavili o politických programech, politických stran, tak já jsem řekl tu krásnou formulaci, kudy běží zajíc. Řekl jsem, že tahle ta předvolební kampaň, co začíná a vyvrcholí v říjnu sněmovními volbami, tak ten zajíc nepoběží přes programy a poběží přes něco jiného, přes nějaká náhražková témata. Možná jedno z těch náhražkových témat teď dostáváme. Já bych chtěl říct jenom základní rekapitulaci celé té kauzy. 17. května se objevuje neznámý tweet, který upozorňuje na to, shodou okolností ve stejný den, kdy má tiskovou konferenci hnutí Spolu, nebo respektive ty tři strany té koalice, takže se ukazuje neznámý tweet o tom, že proč se neprošetřují sexuální obtěžování Dominika Feriho. Toho se chytl Karel Stupka, který je člen Mladého pirátstva a aktivista LGBT a začal to po sociálních sítích šířit, že zná oběti, údajné oběti Dominika Feriho. Pak 21. 5. se toho chytly Parlamentní listy, velký článek vznikl a 25. 5. potom Alarm a Deník N a už začala ta mohutná kampaň z mého pohledu neziskovek za udělejte změnu definice znásilnění, znásilnění je každý sex bez výslovného souhlasu a podobně. Na to reagovala hned poslankyně ANO Barbora Kořanová, která hned začala sbírat podpisy pro mimořádné zasedání. Je třeba novela trestního zákona, který rozšíří definici znásilnění, redefinuje. Čili začali do toho strašně šlapat Babišova média. Čili tam jsem pochopil, že tohle bude úplně jedna rovina celého toho příběhu, že na tu opozici se jde dostat přes Feriho. Co tím chci říct? Mám pocit, že v té jedné rovině se z kauzy Feri stál nástroj předvolebního boje, a to úplně jednoznačně. To asi ale nikoho z nás nepřekvapuje, že jo? Současně z té kauzy Feri se nestal nástroj kulturní války aktivistů Me Too, kteří konečně získali příběh, na kterém se můžou profilovat a získat to, co oni potřebují, nástroj moci nad částí společnosti a předefinovat vztahy mezi mužem a ženou, rodina a tak dále a tak dále. Čili v tom, co jsem teď řekl, pořád nejde o Feriho a o to, co dělal nebo nedělal, ale jak na to naskočily určité skupiny, jak se na tom chtějí profilovat a čím, co vlastně chtějí dosáhnout. No a pak je ten samotný Feri. Já se přiznám teda k jedné věci, možná je to neprofesionální, ale já jsem nikdy Feriho nepovažoval za politika. V 21 letech on se stal poslancem shodou okolností a já, protože neznám dobré konce lidí, co se takhle brzo dostali do politiky, až na výjimky, tak jsem ho bral jako člověka, který se tam prostě dostal v 21 letech, má dobré komunikační schopnosti, ale to je za mě úplně tak všechno. Nečetl jsem s ním rozhovory, neposlouchal jsem jeho podcasty. Jako úmyslně nebo tě minulý? Spíš... Nebo tě nezajímali? Nezajímali právě proto, protože jsem znal jiného 21-letého poslance Stanislava Grosse. Toho jsme znali oba dva teda. Který skončil, jak skončil. A já jsem si říkal, tak fajn, tak v příštím volebním období mu bude 25, 26, třeba přijde s nějakým návrhem zákona nebo s nějakou skutečnou iniciativou. Vnímal jsem ho jenom jako komunikátora. Ale za co já jsem ho považoval, čili nepovažoval jsem ho za politika, ale považoval jsem ho jednoznačně za celebritu number one. Na úrovni Leoše Mareše. Mimochodem, oba dva mají na Instagramu 1 100 000 sledovatelů. Jo. To si myslím, že Leoš Mareš nemá tolik. Má stejně. Čili já jsem ho považoval za celebritu, která má vliv. Považoval jsem ho za celebritu taky proto, jak na něho lidé reagovali. A jak mimochodem se k němu ženy chovaly vstřícně. To, co zažívali, já nevím, naše matky, když poslouchali Beatles, tak podobně se část mladých chová dneska k youtuberům. Ti youtubeři a to, co provádí ten YouTubing na těch pódiích a tak, to má částečně znaky takového toho davového šílenství, které se dřív prožívalo před písničkama Beatles. Jo. Čili pro mě nebyl Feri politik, i když samozřejmě měl formálně nějakou politickou funkci a byl to Mick Jagger českého veřejného života se všemi průvodními znaky. Jo. Jasně, ale toho neopravňuje k tomu, aby dělal takový věc. Ano, to jsem od tebe čekal, ale jenom chci říct, že dát tenhle ten kontext, protože tenhle ten kontext se neobjevuje a objevuje se jenom vlastně jedna výseč té reality. Chci říct, že co se týče youtuberů nebo rockových skupin a tak dále, tak na to, abys mohl vést nevázaný sexuální život s desítkami žen, tak potřebuješ být celebritou a potřebuješ něco nabízet. A ty holky často šly za iluzí. A teď si můžeš říct, když má někdo dobře poskládané hodnoty, tak téhleté své převahy nezneužívá. Fajn, uznávám, je to tak. Na druhou stranu takhle je pokrytectví si neříct, že takhle se většina celebrit, ať už se týká celebrit ze sociálních sítí nebo celebrit hudebních a podobně, chová. Prostě vezme a odhodí. A k ženám myslím teď. A jenom chci říct, že na to vždycky musí být prostě dva. Jo? Čili když jako... Nemusí na to být dva. Nebo dva a více, ano. Když jako celebritě leze takové množství lidí do postele, musíš být už opravdu hodně pevný, abys toho nezneužil. Ale nemusíš zamykat dveře. A Feri zřejmě asi nebyl a takhle to jako dopadlo. To je jenom na úvod chci říct tady tuhletu jako základní tezi nebo kontext toho, jak já vidím celou tu kauzu. Čili na jedné straně jako něco, co bude asi a je zneužíváno politicky plus různými aktivisty mýtu. A za druhé jsem chtěl popsat, jak asi Feri žil, uvažoval, že to za mě jako politického komentátora moc nemá co společného s politikou. Má to společného daleko víc s takovou tou kulturou obnažování, která díky sociálním sítím a dalším věcem všeobecně funguje. Když se lidé prostě obnažují na sociálních sítích, teď nemyslím úplně do naha, ale city, duševně, ale i vlastně jinak. Jo. S kulturou sociálních sítí, s kulturou Tinderu a všech těchto věcí. Dneska jako vytvářet dojem, že tahle ta kultura obnažování neexistuje, že se vlastně to chování lidí neposunulo takhle výrazně a hlavně u té mladší generace, je pokrytectví. A vnášet sem takové ty standardy toho amerického striktního protestantismu, který nějak jako definuje vztahy mezi mužem a ženou, je fajn, ale je třeba tam říct, že ten reálný život se nějak za tu dobu posunul. Čili jestliže vyhrožují některá média, že mají, a já bych ještě jednou oddělil bych nějaká sexuální napadení, na které je už v téhle zemi 150 let v trestním zákoníku pamatováno, a odděloval bych to právě od toho, že některá média říkají, my máme na Feriho jeho domácí video. Jeho debatu na sociálních sítích s těmi ženami, nebo SMS-kovou debatu, tak to si říkám, tak jestli budeme zveřejňovat intimní debaty mezi mužem a ženou, které se vedou na jejich mobilech, tak to teda jako jsme fakt daleko dopadli a to už je trošku má blíž k veřejnému lynči. Já si myslím, že to s veřejným lynčem nemá nic společného, protože to jsou slova Andreje Babiše. Za mě na politiky existují 10krát přísnější měřítka než na běžného člověka. Nicméně jsem velmi rád, že si ve své úvodní řeči se v podstatě přihlásil ke Karlu Schwarzenbergovi, což je císař všech progresivistů. Vím, jakože progresivista seš nálepkář, tak mě dáváš hned tuhletu skvěl. Řekni svůj názor a pak se můžeme hádat. A nenálepku. Ne. Prostě seš konzerva v konzervě, v pořádku. Ale vraťme se k obsahu toho problému. No ne, ten problém nemá jeden obsah. Jako. Ten má k tomu základnímu obsahu. Za mě je to jednoznačný. Jako, v trestních věcech je nejhorším trestným činem vražda. Za mě je druhým nejhorším trestným činem znásilnění, protože to je duševní vražda. Jako. O tom není možné vůbec diskutovat. To, co tam říkají ty ženy, nebo aspoň část z nich, jednoznačně splňuje tuhle definici a můžeme se za chvíli bavit o pozici Dominika Feriho v tom mediálně politickém světě, ale nemůžeme zpochybňovat ten základ a je úplně jedno, jestli byl celebrita nebo ne. Nikdo nezpochybňuje, jenom kontext je to říkáme. Úplně jedno. A v tom kontextu jsou dva příběhy. Jeden příběh je ten, který říkáš ty, to znamená, žijeme v jiném světě než naši rodiče nebo prarodiče. A druhý příběh je ten, co skutečně dělal nebo nedělal. Jestli to dělal, tak za to, co já čtu v těch novinách, a z velké části to není zpochybněno, tak půjde do vězení. Bude to monster proces jako s velmi nadějným politikem, protože to jinak dopadnout nemůže. A on si měl dobře rozmyslet, jestli se takhle má chovat nebo ne. A to si měl rozmyslet z několika důvodů. Za prvé, protože se to nedělá, a je úplně jedno, jestli jsi roková hvězda, youtuberská celebrita nebo mladý nadějný politik s 1,5 milionem nebo kolika followerama na Instagramu, protože základní moment toho celého je, jestli tam je ano nebo ne, jestli jsou zaryglované dveře nebo nejsou. Prostě o tom není debata. Ty máš dceru, já mám dvě a o tom není možné vůbec diskutovat a je úplně jedno, jaký je kontext jako morálního světa. Za to, co prováděl, pokud mu to soud dokáže, tak v době, kdy se stavěly budovy, ve kterých sídlí náš parlament, tak by ho vláčeli a lámali v kole, jeho penis by visel na jedné věži a hlava na druhý. Jako. Vůbec o tom není debata. Pokud by nebyl významný bohatý šlechtic, který může samozřejmě v kuchyni ohýbat děvečky beztrestně, ale to on není. Prostě o tom to celý je. Jako představ si, na pozici těch holek a nemusíš si vybrat tu nejhorší historku z těch, které známe, nebo které jsme četli. Můžeš si vybrat tu nejméně nebezpečnou historku. Chtěl bys, aby tam byla tvoje dcera? Já ne. O tom to je. Se znásilněním, sexuálním obtěžováním nebo sexuálním predátorstvím je to jako s vykradením bytu. Představ si, že já přijdu k tobě na návštěvu a ukradnu ti prostě magič. Jo, ukradnu ti ho. Jsem tvůj nejlepší kamarád. Co to znamená? Znamená to to, že jsem ukradl něco u někoho jiného v bytě? Znamená to, že jsem v tvých očích neslušný člověk? Znamená to, že mě půjdeš nahlásit na policii? Neznamená to vůbec nic. Jako to, jestli se někdo takhle chová, nemůžeš odvíjet od nějakých předchozích zkušeností. Jako celý příběh Dominika Feriho je prostě Stevensonovský příběh doktora Jekyla a mistra Hyda. O tom to celý je. I sebeslušnější, sebepopulárnější... To jsem řekl jinýma slovama. Jasně, ale... sebepopulárnější člověk může mít temnou stránku. A jestli ta temná stránka se vyvolává tím, jako ve Stevensonovi, že bere nějaké chemické látky, nebo bere nějaké drogy, nebo prostě jenom takové je úplně jedno. To neznamená, že to je dobře. To neznamená, že to je dobře. Protože, jak říká Stevenson, ďábel se může chovat jako gentleman. O tom ten celý příběh je. A je o zodpovědnosti, o morálních příkladech a o tom, jaké jsou kladené těmhle lidem bariéry. Ano, on měl 1,5 milionu followerů na Instagramu. Musíš si uvědomit, že to znamená, že jeho mediální výtlak byl větší než kterékoliv české televize. On měl takový zásah na ty mladé lidi, jako jakákoliv velká česká televizní stanice. On byl televizní stanicí. On ovlivňoval miliony lidí v této zemi a on ty lidi podvedl. On ty lidi podvedl, protože vždycky, když chceš někomu něco prodávat, tak lžeš. A on těm lidem lhal. A otázka bude, za prvé, jestli skončí v base. Já si myslím, že jo. A je úplně irelevantní, jestli jsem progresivista nebo fanoušek TOP 09. On v té politice skončil na věčné časy. Jako odstrašující příklad toho, jak to může skončit, když těm lidem nedá žádnou bariéru. Když je nekontroluješ a můžou si dělat, co chtějí. On byl politik. A jestli si o něm myslíme, že byl politik nebo celebrita, je naprosto nedůležitý. Ale ježišmarja, on byl prostě politik. A na politika máš 10krát větší nároky než na kohokoliv jiného. On není kytarista prostě v kapele. On není kytarista v kapele. On byl první člověk po 30 letech, který přitáhl 100 000 mladých lidí k politice a k zájmu o tu politiku. Dobře. Jo? Prostě tak to je. Můžu něco říct taky? Jasně. Zaprvé, mně se nelíbí. No, má to velice. Prostě nechci, aby takovýhle věci dal mým dětem. Progresivisté jsou současně, když to takhle vyhrotíš do absolutního moralizování, tak ten člověk, co sedí prostě na druhé straně mikrofonu, tak je už automaticky řazen do pozice toho, kdo obhajuje. Já jenom chci říct jiný kontext téhle věci. První věc. Druhá věc, se mně nelíbí jedna věc, tak Feri, fajn. Je nějaké obvinění, Feri je teď se jim zabývá policie, Feri odstoupil, takže teď se musí zabývat tím policisté, potom prokurátoři a potom soudci. Nikdo nic nezatajuje a tak dále. Mně se nelíbí tady na tom všem ta kampaňovitost toho. Kdyby a zobrazování toho jako věcí... No teď, ať si to posluchači pustí ten tvůj projev, jako ty jsi byl současně policista, prokurátor, soudce, ty jsi nad ním ve stylu Me Too, na něm už vynesl rozsudek a veřejně ho prostě zlinčoval. Absolutně jsi mu nedal šanci říct třeba polehčující okolnosti. Třeba se z toho nedostane a já chci jenom říct, že ano, za znásilnění je 5 až 12 let, a je možné, že soud ho uzná vinným. Ale já bych velmi rád, aby to udělal soud, aby to nedělali sociální sítě, což je samozřejmě blbost, oni to budou dělat, ale abychom neupadli do toho, co se děje v Americe, a to je veřejné linčování lidí, z kterého se stal nástroj jako likvidování lidí, likvidování konkurence, zbavování dobré pověsti a podobně. Má to teď prostě policie, ať to prostě vyšetří a dá to dál. Tohle přesně říká Babiš. A taky... Tohle přesně říká Babiš. Takhle ne. Takhle ne, on je politik. Ale on je politik. Ne, nikdy on rezignoval. Ježišmarja, už... Celou dobu, co to dělal, byl politik. No dobře. Jako klademe si tyhle otázky, když obviňujeme Babiše? Ne. Kdyby to udělal prostě Tomio Okamura, ale... tak ho ty noviny sežerou zaživa, jako. Ale já jenom... Sežerou ho zaživa. To není žádná kampaňovitost. On do té politiky šel dobrovolně. Trestně právní kauza Čapí hnízdo, která má nějaké jako obrysy a teď je nějaké prostě podezření z něčeho, no tak ať to ta policie a státní zástupci jasně, proberou. Jasně, ale pomlouváme Babiše 10 let. Ne, ale tam neříkáme, od roku 2016, že je ve střetu zájmu, jasně, že je tam nějaká konkrétní kauze, korunové dluhopisy no, a tak dále. No, tak, já taky, ale tak. Nikdy jsme mu nedávali polehčující okolnosti. Stejně tak jako nedáváme polehčující okolnosti. Jako, no ale ten jako, rozdíl je, že Ježišmarja, prosím tě. Ne. Ten rozdíl je, a všichni posluchači to ví, že Babiš nerezignoval a dál to žene až do pravomocného rozsudku, kdežto Feri rezignoval a ať se prostě obhájí. A kde je ta polehčující okolnost? Současně jenom ti chci říct, jak jsem řekl, že za to znásilnění je 5 až 12 let, tak za křivé obvinění je 2 až 8 let. No. A že sexuální obtěžování má několik rovin. Má rovinu neslušného chování, ano, pak rovinu přestupků a pak rovinu trestného činu. A ty jsi to udělal jako boj dobra a zla. Zatáhl jsi emocionálně do toho, vždycky to jsou emoce. Své a mé děti. Znásilnění je emoční vražda. Ano, jako. Ano, tak teď vlastně řekl rozsudek, ale to pak se nedá vlastně o tom diskutovat. Podívej. Protože když už řekl pravomocný rozsudek, aby jsme tak o tom mohli diskutovat. Pak už máš jasno. Aby jsme o tom mohli diskutovat, já samozřejmě stejně jako ty jsem se na to zeptal několika svých velmi kvalitních trestních právníků. Ano. Pokud ty děvčata zopakují to, co řekli těm novinám a nemají žádnou jinou možnost, než to zopakovat, protože jinak by jim hrozilo křivé obvinění. Pokud tohle zopakujou, tak jde. No ne, tak pak se... Prostě je vymalováno. Jako. My máme v příštím Reflexu, budeme mít analýzu bývalé ministryně spravedlnosti Daniely Kovářové a prezidentky Unie rodinných advokátů, která právě tímhletím se zabývá, jak ten soudce uvažuje. Soudce samozřejmě balancuje mezi tím, co subjektivní oběť cítí a skutečným chováním toho pachatele. A samozřejmě každý den, který uplyne od toho skutku, se to je obtížnější, rozostřuje se to. Tak to chci říct jenom jako na úvod, že jako poznámku k tomu, co říká, že tahle problematika je jako velmi složitá a že někdo něco nějak může subjektivně cítit, například tím, že jak jsem řekl, celebrity často, kterým lezou, na rozdíl od nás dvou, ženy do postele, často vezmou odhodí a chovají se jako čuňata k těm ženám, což Feri v řadě případů se taky choval. Pokud to nepoužívají násilí. Ano, no jasně, no tak ježišmarja, znásilnění je od slova násilí. Že jo? Tak ale jako... For je ten, že aktivisté MeToo, jak jsem řekl tady v úvodu, chtějí to rozšířit na to, že v sexuální styk má být výsledkem kvalifikovaného souhlasu obou partnerů, čímž zasahují do jemných vztahů mezi mužem a ženou, které nejsou jako trestně právní, které nejsou dobro a zlo. Prostě jestliže... Takže chci říct jednu věc, prostě ze vztahu z aféry Feri by se neměl stát klacek na to, aby se úplně redefinovaly intimní vztahy mezi mužem a ženou. Nikdo neredefinuje intimní vztahy, to není pravda, jako. Kauza Feri. No mýtu, prostě, mýtu, ano, to jsou samozřejmě. Keci prostě. Ale jako keci kauza Feri je jenom úhelným kamenem, který někdo z té klemby vytáhne a ta se prostě zbortí. Jako nikdo nechce, jako žádný písemný souhlasy. Jde jenom o to. Ale chtějí, oni chtějí. Jde jenom o to. Akorát ty nejseš připravený na tuhle debatu nevíš, s čím přišli hned v prvních dnech té kauzy, neznamená, že to bude schváleno. Aktivisté LGBT a podobně. Kdyby prostě lidi jako Feri nedělali takovýhle věci, tak se to neděje. Jako. Nemáš se chovat jako dobytek. No ale to souhlasím. No, tak... Nemáš se chovat jako dobytek a tím vyprovokovávat prostě takovýhle věci. Jako to je jeho zodpovědnost. Jako. No, a netahaj do toho mitu, to s tím nesouvisí. No to jako. S tím velmi souvisí. To s tím vůbec nesouvisí. To prostě naskočilo. Souvisí to s tím, že prostě on je hovado, jako, a jako hovado prostě skončil. My jsme před 3 lety v Reflexu měli velký článek. Vlastně Máťa dělal rozhovor s Antonínem Kratochvílem a pak ještě nějaký jeho. Je to světově náš nejproslulejší fotograf, který před 3 lety byl hnutím mýtů obviněn, že nešla vůbec o znásilnění, ale že sexuálně obtěžoval tím, že na jednom večírku líbal jednu kolegyni a pak druhé kolegyně sahal na zadek. Výsledkem tohodle začala... Ne, já to musím říct. A je to v pořádku? Je to v pořádku? Ne, já to musím říct. Řekni mi, jestli je v pořádku. No to je jednoduchý. Je. Pokračuj, ale řekni mi, jestli je v pořádku. Odmítám. Je to v pořádku nebo ne? Pane prokurátore, odmítám. Řekni mi, jestli je v pořádku. Nechte mě domluvit, ne. Pane prokurátore. Ne, nemůžeš říkat, jako udělal tohle, ale... To, že... ale nechat ve vzduchu myslet jako vlastně, ano, to jsou takový blbosti. To... Řekni mi, jestli je v pořádku. Ne, je rozdíl. Poplacáváš tady kolegyně v kanclu po zadku? Ne, jako děláš to nebo ne? Jsou dvě věci. Je... No ne, řekni mi, jestli to děláš. Ne, já se vždycky musím dívat na takové věci ze dvou rovin. Jako. Jestli je běž se pak jich zeptat. Ano. No, nepoplácáváš. Jestli je křivé obvinění na jedné straně, a nebo na druhé straně, jestli se to reálně stalo, je to sexuální obtěžování. On nedostal žádnou šanci se obhájit. Oni nedoložili žádné věci. On byl vyloučen z fotografické agentury 7, světoznámé agentury, kterou sám zakládal. Lidé se ho zříkali, absolutně se mu zhoršila pověst a po 3 letech nebylo mu nic doloženo a on žije s tímhletím cejchem. Stovky, tisíce lidí v Americe dnes jsou podrobovány teroru, hnutí mýtu a veřejnému linčování. Já odmítám žít v tomto světě a říkám ti, veřejné zbavování pověsti bez důkazů je horší než, neříkám znásilnění, ale než sexuální obtěžování. Protože jestli... Fajn. A víš, proč se to děje? Vždycky to tak je. Když do prdele 50 let někdo odmítá s tím cokoliv dělat, dokonce odmítá se o tom i bavit, jako, tak se nediv, že to dopadne takhle. Přesně tyhle věci vedou potom k tomu, že se to prostě vymkne z kontroly. Udělal s tím někdo něco? Ty nechceš samozřejmě. Ale prdlajs, ty nechceš odpovědět na otázku. Jsi nepřipravil. Ne, ty nechceš odpovědět na otázku, jestli to je správně nebo ne. No, protože je to správně nebo ne? Protože já nevím, jestli se toho dopustil. On. To je jedno, i kdyby se toho dopustil, je to v pořádku? Kdyby se toho dopustil? Ano, je poplácávání po zadku a líbání náhodný ženskou. No není, kdyby se toho dopustil. Ale děje se to. Ale my to nevíme. Děje se to, jaká je obrana? On byl jako označen za viníka a všechny důsledky toho, že tohle pravomocného rozsudku on dostal, aniž by se mohl bránit. No, protože 50 let všichni se tváří, že to je v pořádku. Jasně. Tváří se, že to jsou malichernosti. To je úplná blbost. A končí to tím, že politici a možná rockové hvězdy zamykají ty žensky v pokoji. Jako. Tímhle to končí. Kdyby si vzal ten trestní zákoník, tak bys viděl, jak se tyhle ty věci neustále a průběžně zpřísňují. V nedávné době se to občas zase zpřísnilo a něco se děje. Ano. Ale já odmítám, aby na základě těchto kauz toho zneužívali aktivisté, kteří chtějí redefinovat, tak seš užitečný idiot, který chtějí redefinovat vztahy mezi mužem a ženami a kteří je chtějí v konečné fázi zničit. To je fakt. Protože jak tam zavedeš ty... Žádné moje vztahy nikdo nezničí. Já se jako pan Feri nechovám. No tak já jsem rád, že se tak nechováš. Je to prostě jednoduchý. Nechovej se jako prase a nebude nikdo demonstrovat. Jako 50 let na to všichni serou, jako. To není pravda. Tohle je výsledek. Podívej se na statistiky, kolik je těch násilných nahlášených a vyšetřovaných, jako. Zákonodárství je jako dynamický proces a v téhle věci se dynamicky vyvíjelo. Stejně jako aktivismus. Je to úplně stejný. Když nefunguje právo, tak se lidi aktivizujou. No to je. A nebo si zakládají mafie. To je jako. Absurdní. Tak to prostě je. Dobrý. A nikdo nebude bránit tomu, aby ty se choval k ženám galantně a oni byli spokojeni. Jako považuje chování Dominika Feriho, nebo Kulinského, nebo dalších takových, nebo pana Bartáka za galantní? Ty jsi vybral zrovna, no ne. Zrovna šílený příklady. No to jsou ty příklady, jako. To jsou ty příklady, ano, které hýbou tím světem. Ano, ti ďábel se může chovat gentlemansky. Ti poslední dva byli odsouzeni, pravomocně odpikávají si, nebo jeden svůj trest, druhý zemřel a fajn, jako musí nést důsledky svého chování, no. Jako no. Já odmítám, já odmítám veřejné linčování. Technicky k jedné věci. K tomu, že se k tomu vrátili po několika letech. Kulinského odsoudili za věci, které byly 20 let staré. Jako. 20 let. Takže mi neříkej, že si někdo na něco vzpomněl. Já neříkám, že si jako, na něco vzpomněl. No, že to je po dlouhé době a tady ta relativizace. Já jsem neříkal jako, to. Hele, ty si vždycky vytvoříš strašáka a proti tomu bojuješ. Není, já proti ničemu nebojuju. A protože já jsem tady jako jedinej. Dominik Feri je můj oblíbenec. Jako. Protože já jsem tady, to je na tom nejhorší. A můj jako. To nebyl. Můj to nebyl. Je na tom nejhorší. No tak, jestli nemáš nějaký osobní problém s ním, jestli tam není nějaká prostě... Ne. Ale mnohem horší. Tvoje zhrzenost. Já jsem ho nikdy nebral jako politika, protože horší. Jako politik se nikdy neprojevoval. Náhodou byl zleknutý poslanec, byl skvělý komunikátor, byl youtuber a fajn, jako choval se jako prasek ženám, protože mu lezli do postele. Nebo taky ne. Nebo taky ne. Taky jo. Nebo taky ne. Já nebudu říkat podrobnosti. Překročil hranici, která byla akceptovatelná, tak ať za to už zaplatil teď. No, a pak projde nějakým trestním řízením. Jo? Takže, takže to je... Jako, spravedlnosti bude učiněno zadost. Já doufám, ale jenom ti chci říct, že přesně to relativizování tohohle problému vede k tomu expresivnímu jako výkladu. Ano. A přesně tohle k tomu vede. Zobrazování tohoto problému jako problém dobra a zla, prasák Feri versus Panny Marie, které mu úplně náhodou chodili do bytu a lehali do postele. Já neberu. Jasně, prostě. Fajn. Přesně tihle lidi jako ty zastávají tyhle názory do okamžiku, než jim přijde dcera domů a 2 měsíce nemluví a brečí do polštáře. Přesně takhle to je. A pak se probudí. Jako. Takhle přesně to je. A protože to je o emocích, protože to je emoční smrt, znásilnění je emoční smrt, tak přesně proto se to děje. Dobře, protože odmítáš přistoupit na to, že se to může dít nějaký jiný dceři. Ne, to teda, neodmítám. To teda neodmítám, absolutně. A vykládáš něco o paně Marii a o tom, že někdo někomu chodil do bytu. Ne, jako. Já jenom říkám, jaká je mediální reflexe tady toho. Ale to není mediálně reflexe, to je tvoje reflexe. A jaká je tvoje reflexe? Moje reflexe je to, vidíš manicheisticky jako boj dobra a zla, jako boj zkaženého prasáka proti Pana Marijím prostě. Je to složitější, super. Stejně jako jsou složitější vztahy muže a ženy. Tak mi řekni, počkej. Řekni mi jednu věc. Ježišmarja, no. Ve znásilnění mi řekni, kde je teda ta strana dobrá. To je trestný čin. Tak co tam chceš hledat? Jako? Já jsem ti řekl 2 paragrafy, že je paragraf znásilnění 25 let a současně paragraf křivé obvinění 2 až 8 let. Fajn. Sazby. Fajn, tak řekni, kde u znásilnění chceš hledat něco jiného než dobro a zlo. Hele, ty mě připomínáš takový ty chlapy z lidových soudů z Řecka z konce 40. let, který tam nastolili komunistický režim a soudili bez advokátů a vynášeli tyhle ty zdrcující soudy. Jsem tady a ne v Řecku, že jo? Který vynášeli tyhle zdrcující soudy, fakt. Takže prostě mi neříkej, že tam je nějaký boj dobrá zla. No ne, ty se na to díváš to prostě jako není. Na boj dobrá zla. Fajn, tak mi řekni, co budeš dělat, až se to stane tobě. Přijde tvoje dcera domů, počkej. To je morální vydírání tohle. Ne, to je reálný případ. Tak přijde tvoje dcera domů, z ničeho nic přestane mluvit, přestane chodit ven, bude brečet do polštáře. Ale proč? A počkej. A ona ti řekne, že se něco takového stalo. Byla na večírku a nějaký takovýhle prase ji tam zamklo v pokoji a něco jí udělalo. Fajn. A ty řekneš, neotravuj mě tady prostě z mýtů, boje dobrá, nejsi žádná Panna Marie, to jí řekneš jako? Ne. Co jí řekneš? Řekneš, že to nenahlásit na policii? Já myslím, že posluchači si odmítám tohle vydírání morální. Co jí řekneš? Jako? Odmítám odpovídat. To není žádný vydírání. Pane prokurátore, představ na vaše si reálnou situaci. Morálně... Tak to prostě je. Tak co uděláš? Vadná dilemata. Odmítám ti na tohle to odpovídat, protože Protože moc dobře víš, co bys udělal. Protože jako. No to samozřejmě, ale... Tak, řekl bys jí prostě, že to jsou keci mýtu? Ale ne. Řekl bys jí, ať to jde nahlásit na policii? Řekl bys jí to? Nebo bys jí řekl, ty nejsi žádná Panna Marie, nebo jsi to vymyslela? Ne, tak nebo jsi prostě, neměla jsi tam chodit, to už je demagogie. Neměla jsi chodit na večerek svých spolužáků. Vidím, že se z politice lecčemu přiučil. Tak řekni, co uděláš jako. Jinýho, než mu budeš podříznout krk jako. Musíš se chovat v rámci zákona. Tak co teda uděláš? Budeš tyhle věci říkat svojí dceři? Teď se bavíme. Musíš se ke všem ostatním ženským chovat jako ke svojí dceři a ke svojí matce. Na tom to je celý postavený. My tu s tím vůbec nesouvisí. No a co? Jako. No a co? Tak co řekneš svojí dceři? Feri za to zaplatí. Nezaplatil ještě vůbec nic. Nezaplatil vůbec nic. O tom, co zaplatí, rozhodne soud. Jednoduchá věc. Nezaplatil vůbec nic. Tak počkej. Tak, o tom rozhodne soud. Ne my dva. Rozsudek soudu je jenom jeden z druhů trestu. No. To, že musel rezignovat na poslanecký mandát, to, že je vystavován všeobecnému opovržení, to je stejně tak tvrdý pro něho jako ten případný trest nepodmíněně. Ježišmarja, ty seš demagog. Ne, počkej. Odmítám tohle morální vydírání. Ne. Řekl bys, že to je dostatečný. Nepokládej mě otázky prostě tohle typu. Nepokládej mě. Tady rozebíráme nějaký téma. Takže trest je to, že nemůže hrát na kytaru v Beatles? Nebo že nemůže vystupovat na pódiích prostě s mikrofonem? Jako to je ten trest? Ty vole, já si připadám jak v 50. letech. Jako, tak by to řekni. Dobře, jako. Tak ti tu krávu dám, a to hospodářství vám dám, dejte si ho do JZD a... Řekni mi, co je ten trest. Než jsem ti to tady už říkal třikrát. To považuji za adekvátní trest. 5 až 12 let, pokud... to říkám já, trest mu dáš soud, tohle není trest. No tak to, ježišmarja, tak... Jako vyloučení z oddílu není trest. O trestu rozhodne soud. Jako tohle je takové šimrání jenom, jako... Tak jo, tak já myslím, že co jsme chtěli, to jsme řekli. Ne, zdaleka jsme neřekli všechno, jako, ale prostě tak to je. Jasně. Jdeme na další téma nějaké. Ty seš teď moderátor dneska, tak... Můžeme se o tom bavit klidně 2 dny, jako jo, protože... Jako, a já myslím, že se teď točíme už kruhu. Jako to, nebylo řečeno všechno. Řeknu, co si z toho odnáším já, z tohohle příběhu, který je jako hrozně smutný. Je smutný pro mě, pro tebe, jako pro všechny lidi v tomhle státě. By měl být smutný. Smutný je to, že já si myslím, že to povede k jedné věci. Jako. Mimo jiné, teda ke spoustě jiných věcí to povede. Ale k jedné věci to může vést klidně, aniž bychom si toho všimli. Že to, co jsi říkal na začátku, a to je velká pravda, že se stal tím poslancem prostě omylem, nebo souhrou jako pozitivních jako, událostí, povede k tomu, že spousta lidí si řekne, ti mladí lidi v té politice by neměli být tak brzo. Neměli by se stávat v 21 letech poslancema, dokonce ani v 25 nebo ve 30 letech, protože nejsou hotovýma osobnostma a pak se dějou tyhle věci. To je jedna věc. To znamená, může se to podle mě obrátit v to, že obecně v té populaci se zvedne jako nedůvěra k tomu, aby ty věci veřejné jako obstarávaly pro nás mladší lidi. Mladšíma lidma, myslím, 30 minus. Jako, jo. Takže nebudou voleni piráti. Ne, to nevím. No, možná, že jo, já nevím. Jako, jo. To je jedna věc, která se stane. Druhá věc, kterou považuji za mnohem horší, je to, že samozřejmě ten Feri v té generaci těch mladých lidí jako byl opravdu bohem, jako, a to si asi zažil i ty, jako, že to tak prostě je. Jo. Prostě byl bohem, hledělo se na něj nekriticky a hledělo se na něj přesně tím způsobem, který jsi říkal. To znamená, hledělo se na něj jako na rokovou hvězdu. Což není problém u politika, pokud on tu svoji politickou kariéru nějakým způsobem jako ukočíruje a nasměruje ji tím správným směrem. To, co se stalo s Ferim, a je úplně jedno, jak to dopadne. Jako, jestli ho odsoudí nebo neodsoudí, prostě. To už je teďkom jedno. Ale každopádně já jsem přesvědčený o tom, že z té politiky prostě zmizí a už se do ní nikdy nevrátí. Jako. Možná prostě za 20 let, ale vážně o tom pochybuju. Já tam vidím ten 1 milion, nebo kolik má těch lidí, kteří ho sledovali, možná 100 000 jenom, strašným způsobem zklamaných mladých lidí z politiky. Jako Celá ta kauza kolem toho Feriho, i to, jak na to reagovaly ty politické strany, jak na to reagoval on, a to ještě on na to určitě reagovat ještě bude, že jo, prostě až se to začne šetřit, bude pro ně obrovský zklamání z toho politického světa, protože on v nich vzbudil velmi silný naděje, že by se to dalo dělat jinak a s jinými lidmi. Jak se budou tito lidé teď chovat? Jako, ke komu se oni přimknou, koho budou volit a jak se budou chovat za 10 let a jak si budou vybírat svoje jako politický zástupce? Jako stane se jim to sami, co se stalo generaci lidí, nebo části generací lidí, kteří byli nějakým způsobem zklamaní jako z porevolučního vývoje a z 90. let a pak si vybrali Babiše, Okamuru prostě a další takovýhle podivný typy. Jako. To se klidně může stát, protože ta deziluze bude jako strašná. Že jo? Pokud rychle se to politický spektrum nevygeneruje někoho jiného, kdo tyto lidi bude schopen jako oslovit a získat si jejich důvěru, tak část z nich se může v horizontu 5 nebo 10 let jako přimknout k podobným typům, jako je Okamura nebo Babiš. Jako. Protože to, co jsem říkal v tom úvodu, to nebylo o tom, že se mohl klidně stát za 10 nebo 15 let premiérem. To nebyl jako vtip. Jako, jestliže tě sleduje 1 200 000 lidí, máš takovouhle obrovskou důvěru v této části populace věkové, tak ti lidi za 10 nebo 15 let budou střední třídou. A pokud on by udržel tu auru toho boha téhle generace, tak oni by ho volili za 10 let. Jako možná, že koalice Spolu jako teď nevyhraje, nebo vyhraje to jedno, pak by zase někdy prohrála. Ale v době, kdy on by vstoupil do středního věku, 35, 45, byl by jedním z lídrů téhle části politického spektra. A nebyl by jenom ten, kdo pomáhá koalici Spolu nějakou speciální kampaní jako k tomu, aby vyhrála. Ale byl by lídrem tohohle spektra politického, tak se bez problému ve 40 mohl stát premiérem. Jako. A pro ty lidi je to jako obrovská ztráta, protože oni do něj vkládali jako obrovské naděje. Že jo? Takže to je to obrovské zklamání. Jako. To je prostě on je ta padlá hvězda. Jako, jo. Prostě, jako, a myslím si, že dneska nikdo z těch lidí, kteří se politikou zabývají, jako nedoceňuje to, jak fatální důsledky to na tuhle generaci bude mít. Hele, tak souhlasím i nesouhlasím s čím říkáš. Souhlasím s termínem, že je to padlá hvězda, ale absolutně nesouhlasím s termínem, že je to padlá hvězda české politiky. Já ti ještě jednou říkám, on nebyl tou drtivou většinou. I když komunikoval některé věci o politice, tak nebyl vnímán jako politik. Jenom malou technickou. On byl vnímán jako youtuber, jako celebrita. Máš pravdu. A tak fungoval. Řeknu jenom jednu větu. Máš naprostou pravdu, ale nezapojíš do toho jednu věc. Tak to vnímáš ty ne. Já myslím, ty ho vnímáš jako youtubera a jako mediální hvězdu a ne jako politika. Ale ta generace 20-30 si takto představuje politiku, takže pro ně toto je politik. Pro ně není politikem jako Petr Fiala. A oni si s tímhle pohledem na politiku vystačí dalších 10 let. A máš pravdu, že Petr Fiala není politik. No jasně, takže za 10 let oni budou vnímat ten svět tak, že takto mají vypadat ty politici. Dobře, já ještě to dopovím. Čili se vším souhlasím, jenom nesouhlasím s tím, že to bude mít dopad na politiku, dopad na vnímání politiky. Ne, padla hvězda. Co myslím, že by bylo dobré, aby bylo předmětem té budoucí debaty na základě téhleté kauzy, je víc mluvit o tom, co v minulých 5 letech úplně změnilo naše životy, a to je ta kultura sociálních sítí. Já jsem to tady nazval obnažovací kultura sociálních sítí. To, jak vlastně ono to redefinuje vztahy mezi lidmi, redefinuje to vztahy mezi institucemi, nějak jinak se to redefinuje to i vztahy mezi mužem a ženami. A jestli tohle by bylo výstupem celé téhleté debaty, vedle toho, že půjde nějaká linie trestně právní kauzy, a jestli tohle by bylo tím vedlejším, tak by to bylo fajn. A kdyby se o tom taky mohlo mluvit ve školách a v rodinách, tak by to bylo maximum toho, co bychom mohli tady z toho dostat. Jo? Takže já myslím, že se to té politiky vůbec nedotkne, a A že naopak, ale mohlo by se to dotknout toho, já nevím, teď všichni se tak často, ale to už bych otevřel další téma. Já jenom se tě zdám na jednu věc, jo. Když říkáš, protože já si myslím, že politik byl. Jo, protože byl politicky či nebyl zvolený poslanec. Já myslím, že ani těma mladejma nebyl primárně vnímán jako politik, ale jako komunikátor, jako youtuber, jako celebrita. On nebyl jenom politik v definované kategorii politika, jak ho vnímá třeba naše generace. Ale stejně tak, jako říkáš ty, že Dominik, že si vnímal Feriho jako ne jako politika, ale jako celebritu, youtubera, nevím co všechno. A že vlastně s tou politikou, že v té politice byl jako omylem a byl tam vlastně jako komunikační kanál nějakého politického spektra, což je samozřejmě pravda. Tak já ti řeknu jiný příklad, jako jo, který je prostě velmi podobný tomu. Jo. A to je, pokud bychom tyhle kritéria aplikovali na toho Feriho a řekli, on se choval tak a tak, teď nemyslím ten skandal, myslím jako v té politice. On se choval na veřejnosti tak a tak a toto není definice politika. Protože takhle se chovají rockové hvězdy a youtubeři. Teď to zneužíváš. Ne. Tak otázka je byl Donald Trump jako politik? Choval se velmi podobně. To politikem úplně se nestáváš tím, jak se chováš. Politikem se stáváš tím, jak seš v tom veřejném prostoru jako definovaný svojí politickou funkcí. Hele, tyhle věci už jsme řekli. Teď už se točíme v kruhu. Pojďme dál. Já myslím, že by bylo dobré taky přiznat, co se v médiích nejenom povede, ale i nepovede. Ano. A posluchačům chci říct, že jako zástupce šéfredaktora Reflexu, že Reflex byl pravomocně odsouzen, když už tady o tom... Já si říkal, že nepravomocně ještě. Pravomocně, samozřejmě, pravomocně, no, si nerozuměli. My nemáme ještě písemné zdůvodnění. Takže ještě není pravomocný. No ale to můžeme dostat za týden. Jasně, bude pravomocně. My máme jenom slovní, ústní. Takže byli jsme pravomocně odsouzeni v kauze Pitomio. To jest v roce 2012 jsme zveřejnili obálku s Tomiem Okamurou, kde byl Tomio Okamura jako klaun cirkusový a v reakci na to, že řekl, že se chce stát prezidentem a v reakci taky na to, že v rámci rozhovoru nám řekl, že je jako Masaryka Baťa, tak jsme si říkali, to není možný brát vážně. Jako když s ním budeme polemizovat o těchto věcech, tak povýšíme vlastně ty jeho argumenty na realitu a legitimujeme to. Tak jsme tam prostě dali jenom jedno slovo Pitomio na tu obálku. Konalo se 6 během těch 8 let, protože on nás rok nežaloval a začal nás žalovat až těsně před sněmovními volbami, kdy založil Úsvit, předtím ho neměl. Takže 8 let se vleklo soudní řízení, bylo 6 rozsudků, Reflex 4 vyhrál a 2 prohrál. Důležité je, že ty rozhodující prohrál. To je dobrý výsledek z tenisu. 4-2. To je dobrý výsledek fotbalového zápasu, jako 4-2. 4-2, akorát my jsme dali ty 4 blbý góly a důležitý je, a to chci říct posluchačům. On dal gól v prodloužení. Vlastně. Ano. Náhlá smrt. Zlatý gól se tomu taky říkalo. Dá ty důležitý góly. Je to prostě tak, do 1 minuty to zkrátím. Soud vždycky uvažuje mezi právem na svobodu projevu a zásahem do osobnostních práv člověka. Když je člověk politik, tak ty osobnostní práva jsou brána velice široce. A slaběji. Že? Slaběji, protože i on je součástí toho mediálního provozu, on dává pořád nějaká prohlášení. Kdybychom se takhle dotkli člověka, který vůbec nemá veřejné ambice, tak je to daleko horší samozřejmě. No, takže bys třeba, kdybys jako urážel třeba mě. Ano. U městského soudu, Krajského městského soudu pražského jsme to vyhráli, tam se dělalo obrovské dokazování, pak jsme to vyhráli u vrchního soudu, kam se odvolal Okamura, pak jsme to vyhráli u nejvyššího soudu, kam se odvolal Okamura a prohráli jsme to u ústavního soudu, který nebral... Tím zlatým gólem. Ano, který nebral to dilema mezi svobodou projevu a zásahem do soukromí a vyloženě se zaměřil pouze na to slovo. On říká, že každý má nejenom mezi základní lidská práva patří jaké právo na jméno a nikdo nemá právo mít jméno takhle komoleno a tak dále. Šlo to znovu k městskému pražskému krajskému soudu, který ještě prohloubil to své zdůvodnění a rozhodl v náš prospěch. A pak byl ten rozhodující odvolací, který byl ten pravomocný, zase vrchní, kde už to bylo, kde jsme to předtím vyhráli, ale tam se změnil senát. A v čele stál soudce... Jak je důležitý mít dobrý senát? Soudce s krásným jménem protektorátním Čurda. A soudce Čurda řekl, že je to... Tady jsem si to někde napsal, že je to, že slovo pitomio není správná kritika a že je to jenom vulgární zkomolenina. A zakázal nám slovo pitomio v celém Reflexu používat a my se můžeme samozřejmě udělat dovolání, ale to dovolání už nic nemění, nemá odkladný účinek, nic nemá to. Takže za týden, za 2 týdny, za 3 nám může přijít písemné zdůvodnění, my se budeme panu Okamurovi muset omluvit a už nikdy nesmíme to slovo použít. Já si vždycky u tohohle, protože ten spor běží dlouho, že jo? Tak já si vždycky u tohohle vzpomenu na Formanův film Lid versus Larry Flint, kde kdyby někdo dělal takovýto karikatury, jako jste udělali vy, jinak, kdyby někdo udělal panu Okamurovi takovou karikaturu, jako udělal Larry Flint v Americe, americkým politikům a náboženským prostě vůdcům, tak si myslím, že by ho okamžitě trefil šlak a už by se ani soudit nemohl. Jako jo. Ale takže dneska teda máme tady politika, kterému se soudně nesmí říkat pitomio, jo? A může se mu teda říkat, že je debil? Nebo že je tunelář a podvodník? Podle téhle... Ten soud v tom rozhodnutí v náš neprospěch se zaměřil pouze na to jméno, slovo. Že ty, ale ten obrázek můžete použít. Že ty seš Petros a že to je slovo, to jméno ti dali rodiče, ty na něho máš nárok a nikdo nemá právo ho komolit. Jo, ale můžeme teda říkat, že je podvodník a tunelář. A to bych chtěl ještě čtenářům říct, že rok poté jsem zveřejnil sérii 3 článků, jak posílal si... Jak Úsvit absolutně neměl pod kontrolou finance, jak on si posílal na svůj živnostenský účet milionové částky každý měsíc a tak dále a tak dále. V reakci na to se to došlo k velkému skandálu. Úsvit se rozpad, že jo? Úsvit se rozpad, dokonce byl vyloučen Tomio Okamura z poslaneckého klubu, byl vyzván k rezignaci na funkci předsedy a pak odešel z toho hnutí a tak dále. Takže a za to nikdy na nás žalobu nepodal. Dobře, to je samozřejmě pravda, že jo, tak za to tě žalovat nemůže, ale já řeknu lepší příběh. Který... Ale ty jsi lepší psycholog než já, ta fascinace tím slovem pitomio. Uvědom si, že bylo 6 soudních rozhodnutí a vždycky to slovo se znovu objevilo na veřejnosti. No, protože... On ho spopularizoval. No, samozřejmě, protože se stalo lidovým názvem tady pro tohodle ňoumu, jako, nebo lidovým jménem tady pro tohodle ňoumu. Takže se ho to jako osobně dotýká, to jako chápu. Protože mu jako půlka republiky neříká jinak než pitomio a samozřejmě pitomio vzniklo spojením slov Tomio a pitomec, že jo. Jeden z těch soudců mimochodem taky řekl, že kdybychom tam napsali pitomí Tomio, jo, tak by to bylo v pořádku. Tak by to bylo v pořádku. Můžeš říkat, že je podvodník a zloděj. Ale to pitomio je právě vulgární zkomolenina. Jo, ok. Tak já ti řeknu, jako, víš co, to, co jsi ty napsal za články, já už samozřejmě jsem je kdysi četl, ale už si je dneska nevybavuju. A o tom, jak tuneloval prostě Úsvit a postavil si za ně ten Počkej, to jsem nenapsal, že si za ně postavil tu mešitu. To říkám já, že si za ně postavil, ne, jedni tomu říkají mešita, já tomu říkám, mě to strašně připomíná chrám Vasilie Blaženého, co stojí na Rudém náměstí v Moskvě, jenom mu chybějí ty cibule nahoře tatarsky, že jo. Yeah. Ale... Tomio Okamura, a kde já bych chtěl ukázat, kde já bych jako se přiklánil k tomu, že je prostě politický podvodník. Jo. Já mám takovou historiku s ním docela veselou. On na začátku své politické kariéry, kdy hledal ten prostor v tom politickém spektru, jako, tak se samozřejmě logicky, protože je cizinec jako v homogenní společnosti českého státu, tak se definoval jako veliký obhájce multikulturní společnosti a migrace a všeho možného. Což on dneska samozřejmě hrozně popírá, nicméně stihl natočit pro Českou televizi jeden nebo více pilotních programů, pořadů, které měly podporovat multikulturní společnost v České republice. On ho měl uvádět se Zuzanou Tvaruškovou. Nevím, jestli jich natočili jeden nebo dva, to už si nepamatuju. A kde on velmi srdnatě obhajoval migraci, obhajoval prostě multikulturní společnost, říkal tam ty věci o tom, jak nás to obohacuje a tak. Česká televize nakonec těma pilotama nenavázala na tu sérii, ale ty pilotní díly jsou někde prostě uložené v archivu. A já si o něm prostě nemyslím, že by byl pitomec. On prostě vůbec není pitomec. On je prostě jenom neuvěřitelný hajzl. Prostě neuvěřitelný hajzl a komerční rasista. Který si v nějakém okamžiku té své politické kariéry vyhodnotil, že víc peněz, vlivu a pohodlí mu přinese zaměření se na tady ty extremistické skupiny, které v té době jako tiše probublávaly, aniž by si jich politické strany všímaly. Neměli svého zástupce po odchodu Sládka nebo po zaniknutí Sládkových republikanů, neměli nikoho, kdo by se jich ujal. Tak se jich ujal on. Ale jakýma lidma se obklopil, jakým způsobem celé tohle jeho hnutí jako vzniklo, jak je financované, jako je evidentní, že to je prostě komerční projekt zaměřený tímto směrem. Naprosto jednoznačně. Kdyby byli opuštěni voliči liberální levice v té době, tak by se z něho stal největší multikulturalista na světě a přivazoval by se na hranicích k těm branám a křičel by, že se máme pustit prostě miliony uprchlíků, pokud by byl přesvědčený, že by si tím vydělal na ten svůj dům, tak by to udělal. On je prostě politický podvodník. Jako nic jiného není, ale není pitomec. Ne, i když se mi to slovo pitomí jako náramně líbí, a sám ho prostě používám. Tak, protože vystihuje jako jeho charakter ze vším všudy. A jak prostě podle přátelství tě poznáme, tak jako jestliže se obklopuješ prostě pitomcema, jako je Rezner a celá ta parta v tom jeho SPD, no tak samozřejmě asi seš taky trošku pitomec, že jo, ale tak já vidím ten příběh, jako je to prostě neuvěřitelně vychcaný hajzel, jako. Který ovšem... Který to dělá jenom pro prachy. V prvních volbách měl necelých 7%, potom měl 10,5% a já myslím, že půjde ještě nahoru. Možný to je. Nicméně já nevěřím tomu, že v té naší úplně rozvrácené zemi, jako myslím, jako hodnotově, se najde víc jak 10 nebo 15% těch, kteří by volili takovouhle kreaturu. Ale má tam samozřejmě na té své straně toho spektra se mu vyloupilo spoustu konkurentů, že jo, kteří viděli ten jeho úspěch, tak chtějí z toho jeho koláče. A kdo třeba myslíš? Tak částečně se mu tam snažil vlomit prostě mladý Klaus, teď se mu tam vlamuje Šlachta a podobné jako organizace, samozřejmě volný a odpadlíci jak z původního Úsvitu, tak ze současného SPD, kteří pochopitelně tam nechtějí sedět, jako vydělávat prachy, jako Tomio Okamurovi. Tak se snaží z toho koláče, který bude někde mezi těma 10-15%, tak se mu snaží jako uloupnout co největší kus. Nicméně Sládek taky měl jako kolem 10%, že jo? Takže v dobách největší slávy jako a pálení vlajek jako na náměstí. Že jo? Takže myslím si, že to pomine a každopádně se hrozně těším na tu vaši omluvu a na to, jako kterým směrem se to právně jako ubere, jestli to skončí u nějakého evropského soudu. Jako, určitě chceme jít výš, dá dovolání. Takže samozřejmě se mu nějakým způsobem omluvíte, ale to neznamená, že on přestane být pitomiem. To se nestane. On je pitomiem navždy. Tak, Tím bychom mohli ukončit to dnešní. Ty jsi moderátor, ukonči to. Já to neumím dělat, já nejsem moderátor. Tak já bych to ukončil slovy. Děkujeme, že nás posloucháte a těšíme se příště zás. Naschledanou. Mějte se pěkně, naschledanou. Podcast Kecy a politika najdete každý týden na webu Reflex.cz a všech hlavních podcastových platformách jako Spotify, Apple a Google Podcast.